asi já mluvím možná. No a první ročák, 41, 43. Hala. Ne, v hale běžel 4,90. První to je běžel první byl odstartován. A venku 4,90. Ten Tomáš se rozběhl. A 2017. Takže v tomto běhu zvítězí. 41,80. No, to už bylo. No, to je to. Velký souboj. S veteránem Tomášem. Vojta nakonec se na 35-26. 35-26.